Netradičního uvítání v podobě hraběte Serényho se dočkal hejtman Stanislav Mišák v Pozlovicích. Právě tento městy z 29. dubna hostil tradiční akci s názvem Hejtmanský den. V jejím rámci se nejvyšší představitelé Zlínského kraje setkávají se zástupci obcí, měst a podnikatelského či neziskového sektoru určitého regionu, aby si z jejich úst vyslechli, co je trápí. Jak už jsme byli vyzváni, abychom ve shodě a v pohodě a přátelské atmosféře jednali ku prospěchu těch, za které jsme tady dneska přítomní, abychom hledali řešení, hledali způsoby a nehledali důvody, proč něco nejde. Setkání s hejtmanem se zúčastnil také starosta Lázeňských Luhačovic František Hubáček. Určitě budeme chtít vědět, jak je nachystáno další plánovací období, jakou roli v tom budou hrát kraje a jakou roli místní akční skupiny, se kterými tady vlastně dneska to sezení máme. Takže to je otázka opravdu financování vůbec tady těch měst, městeček a obcí. Dalším velkým tématem byla celkem pochopitelně komunikační síť. Je potřeba do ní silně investovat a nakonec teď v tomto roce se ukazuje a vidíme to v celém Zlínském kraji, že se začalo, takže spíš dotaz na to, jestli opravdu se bude pokračovat v tom i v dalších letech, tak abychom dokázali tu infrastrukturu v tom kraji vybudovat na potřebnou kvalitu. František Hubáček s potěšením kvitoval například chystanou okružní křižovatku pod Petrůvkou nebo rekonstrukci frekventované silnice z Luhačovic na Uherský Brod. Starostové a zástupci místních akčních skupin Luhačovické zálesí, Vizovicko, Slušovicko a Ploština ale připomněli, že důležité jsou také místní cesty, mosty a chodníky. Jsou poměrně ve špatném stavu a to není otázka jenom Luhačovic, já si myslím, že to je otázka obecně a tam budou určitě města a obce potřebovat nějakou pomoc tak, aby dokázali v nějaké brzké době tuto situaci zlepšit. Stanislav Mišák si spolu s krajskými radními v rámci hejtmanského dne vyslechl rovněž požadavky na opravy kanalizací a čistíren odpadních vod. Mluvilo se o podpoře budování cyklotras, naučných stezek, o dostupnosti lékařské péče, nezaměstnanosti, financování hasičů či integrovaném systému veřejné dopravy ve Zlínské.